Nejkrásnějšími částmi celého paláce Žofín jsou strop a lustry velkého sálu. Shodují se na tom jak návštěvníci paláce, tak odborníci. Aby se ale vše stále hezky blýskalo a bralo dech i dalším příchozím, je třeba věnovat jim velkou péči. Jak vidíte, teď je zrovna počištění jeden, což v létě vždycky probíhá velká rekonstrukce, opravy, údržby, to je nekonečný příběh, aby ten Žofín byl pořád takový, jako vidíte. Spuštění lustru nám trvá zhruba 15 minut, čištění toho menšího 2 dny, toho velkého 3 dny. Není to jenom o tom, že je spustíme jednou za rok, musíme je čistit zhruba tak jednou za čtvrt roku, ale v létě se dělá ta údržba ještě větší. Máme tam zaměstnanci, kteří nám do toho i vlezou a vyčistějí je a tak dále. Tuto práci má na starosti nejlehčí a také nejhbitější ze zaměstnanců Žofína, pan Petr Sedláček. V sezóně musí k lustrům prakticky denně a určitě proto není náhodou, že je bývalým gymnastou. Už je s tím spjatý, tady je 16 let, takže on už to zná, ty detaily, aby jak se pohybovat, aby se nezranil a co je potřeba do těch záhybů a šahnout a vyčistit to tak, jak je potřeba. No. A nejsou to jenom tyhle ty lustry, samozřejmě máme ještě víc osvětlení po Žofíně. Křišťálové lustry jsou na malém sále, které jsou ještě pracnější na to čištění, protože tam je kombinace těch visících broušených detailů, které se samozřejmě nesmí poškodit, tak je to taková hra si na pozádek čistotu a na údržbu, ale příjemná samozřejmě. Jak jste slyšeli, spustit lustr nebo ho vytáhnout zpět ke strupu do výšky 17,5 metru trvá přibližně čtvrt hodiny. Možná vás proto překvapí, že i při váze 1200 a 1900 kg, pokud se budeme bavit o prostředním velkém lustru, na to stačí jedna obyčejná vrtačka. Tam je převodovaný mechanismus, tak vymyšlený, je to zajištěný ještě silným řetězem a lanem a na elektrickou převodovanou vrtačkou se to vytáhne ven a spustí se to. Menší z lustrů osvětluje 109 klasických žárovek. Na tom sousedním jich pak najdete ještě o 7 desítek víc. A všechny tři se samozřejmě dají ovládat plynule a nezávisle na sobě. Na to mám takovou fobii. U takovýchhle zdobných lustrů, když vám nesvítí jedna z těch žárovek, tak už to zaznamenáte, protože ty lidi přitahují. Takže stává se, že 10 minut před akcí ještě zrovna praskne žárovka. To se tak stává. Televize speciálně u přenosů. Tak ještě předtím se to všechno kontroluje a ještě jsme schopni i 10 minut předtím to tam vyměnit. Mosazné lustry ve velkém sále prošly v roce 1995 spolu s celým palácem velkou rekonstrukcí a díky mladoboleslavské dílně Karla Švásty jsou v dobré technické kondici. Tento středočeský mistr mimochodem restauroval nejen lustry na Žofíně. Jeho podpis nese i osvětlení Rudolfína nebo obecního domu.